Zdravím vás na e-shopu hopsej.cz. Dneska si řekneme něco o InMotion V8. Mám s touhle jednokolkou letité zkušenosti, jedna z mých nejoblíbenějších, protože mně přijde, že má jeden z nejlepších poměrů cena-výkon. A ještě když do toho poměru dám váhu, jo, tak to cena, poměr, výkon, váha, všechno. Prostě co se mi na ní líbí, je to, že při svých 14 kg, který prostě do té tramvaje nebo do auta zvedne skoro každý, kromě dětí úplně malých, tak jede 30 km v hodině, těch 30 km i ujede. Takže je to pro 90% lidí naprosto dostačující. Je to super v tom, že se neorosíte, když máte představu, že to musíte vynést prostě patro dvě bez výtahu. Pořád se to dá. Takže když to tak nějak jako shrnu, pokud o ní uvažujete, tak pro koho určitě je? Je pro lidi klidně, kteří kupují první jednokolku a už chtějí něco lepšího, aby jim to dlouho vydrželo. Je určitě pro lidi, pro který ta váha 14 kg je přijatelná. Je pro lidi, kteří chtějí frčet nějakou rozumnou rychlostí, protože cokoliv jede pomalejc než 20 km hodně, to vám za chvilku bude připadat strašně pomalý. To je asi to hlavní. Pro koho není, má 800 W. To znamená, pokud máte nad 100 kg, už bych se o tom jako hodně rozmýšlel, protože když se sejdou blbý podmínky, to znamená, pojedete do kopce, baterka už je slabší, ještě je chlad, tak už by ten výkon nemusel být dostatečný. Takže v případě, že máte nad těch 100 kg, tak si ji kupujte jenom v případě, že neplánujete jezdit tou maximálkou a že po cestě nemáte nějaký prudší dlouhý kopce. Jo? Pak, když to je rovinka a víte, že chcete být opatrný, že vám bude stačit, že si nastavíte ten limit níž na nějakých 20-25 km hodně, tak i tyhle těžší jezdce unese. Ona papírově uveze, tuším, 120 kg. Detaily se podívejte v popisku na hopsej.cz. Ale takhle asi za mě základní zhodnocení. Prostě jeden z nejlepších poměrů cena výkon. Podívejte se na všechny parametry v našem popisku. Pakliže najdete někde lepší cenu, tak nám neváhejte napsat. Určitě cenu dorovnáme nebo nabídneme ještě lepší a můžete si ji u nás i prohlídnout nebo vyzkoušet na hopsej.cz. A co ještě nabízíme? Lehce zdarma. Pokud si ji u nás objednáte, tak vás to naučíme nejenom v Praze, ale i v dalších městech. Ovšem se můžete informovat u nás na webu a naučíme vás to zdarma. Tak jo, těšíme se na vás. Ať to frčí. Ahoj.